V pondělí 2. května se od 19 hodin uskutečnilo další z divadelních představení konaných v Hlineckém multifunkčním centru v rámci pravidelného jarního předplatného. Do Hlinska se vrátilo divadlo 2 Praha, tentokrát s komediální hrou Kutloch a neb i muži mají své dny. Obsazení dominoval Bob Klepl, kterému však zdárně sekundovali Krištof Hádek, Roman Štabrňák a Michal Slaný. A o čem Kutloch byl? Doba je v krizi, svět je v krizi, vztahy jsou v krizi, to je všeobecně známo, ale pozor, i muži jsou v krizi. Přicházejí postupně o svá poslední výsadní práva a pozice neohrožených vládců vesmíru. Jedno z posledních míst mužského sebevědomí a sebeurčení se nachází v kotelně pod supermarketem Happy Centrum. Schází se zde každou sobotu 4 stateční muži schovaní před svými shoppingujícími manželkami. Na pár hodin se zde stávají opět pravými chlapy. Kouří, pijí pivo a koukají se na fotbal. Podaří se jim ale uhájit tento ostrůvek svobody a jsou tu opravdu ještě sami sebou, nebo se tu jen zbaběle schovávají před faktem, že svůj boj o důstojné místo ve společnosti už prohráli? Odpověď na tyto otázky možná dostali diváci, kteří si v rámci divadelního předplatného v pondělí přišli užít příjemný divadelní večer ve zdejším multifunkčním centru. Čeče, já to mám rád u televize. Já? Malá rychlovka v reklamním bloku, co? Na to už jsem starý, to nestíhám.